Už točíš. Jo. Čau, tak rychlo. Já vím, že začínal to strašně, ale to není mít. Já vím, že jsem tady nechal. Šup, makej! Manem. Všichni čekají na tebe, utíkají vám vody. Dobrý. Ještě nám chybí jedno. Neházej moc kota. Honem, Dodě, ven. Spatuši. Letí! Jak jste slyšeli? Letí! Jo, tak jsem hluchá. Další! Letí! Ještě minutu! Jdeme! Dělej. Teda, bětka tamhle. Bětka? Tato? No, tato. Tak mě pojď to mě přikryj moc. Zastraším na Pohled. Ne, to nebyli. Počkej, já tady mám něco. Nebojte se. Hoří seno! Hoří seno! Jdeme, stavní pomoc, jsou tady zranění, je po bombě. Jdeme! Ačko! Anulka! Ježiš! Večko napravo! Dane, tak ať si dále trápí. Netrap se. Ježišmarja, dost času na mami! To bude blbě. No, já nebudu žádnou první pomoc, mě Dáva. Vy jste nechutný. Budíček. Dáme jí do toho. Ne, do toho jí nedávejte, když něco uděláte, tak co, má v sobě něco zapíchnutýho. Vydejte jí to. Jde vám do vody, když to vyndáte, tak umře. To je fakt. Tak co s tím uděláte? Kdo to umí? Já umím. Dejka? Nedejchá, dejte jí někdo dejchání. Bože, mě je to blbě se Rychle. ale si dělal zuby. Dělej, to je jedno, jestli jsi čistila zuby nebo ne, dej jí o život. Nos, šup, vy ten zouhněte. Počkat, zaslejte nos. Tak kde je nos? Kde je Ačko, dřívečko? Dělejte čili tohle. Jsi blbé. Jsi fakt blbé. Dobrý, Jsi takovej bebek. Děti, aspoň si uvědomíte, Pozor na ten klacek, a ti něco ne... Já se jdu kouknout na druhou oběť. Dělejte všechno, co je ve vašich silách. Nevytahuju ty klacky, Zikmunde. Je v jakou silách dělat umělý dýchání? No dobrý, jak můžu si vydat. Nechci to udělat, já jsem tohle nikdy nebo ten... Ty vado, takhle. Jazyk to asi ne, tam by nemohla mluvit. A brzo spát, ty vado. Tak, dobře, dejka. Dělejte ne, Daška. Není. A posaďte jí se na ruce. Aspoň trochu. Šoupněj na sedátko, dolů. Chyťte jich kolem krku, Aničko, šup. A rychle, dej pořád. A to máš vůbec. Ty jo, pojďte. Tu hlavu byste jí taky mohli držet, ne? Rychle jdeme, na nejbližší posto. Teď jste jí zlomili úplně všechno, co neměla zlomený, popravdě. Jsem myslela, poloha, nebude zvracet.
Přece se taky na ní nebudete koukat. Tak svejt na ní. Počkáme, až to Oba štejte někdo. Jo, Já bych ji radši... Vidíte? no jasně. Ne, nechytl na dřeně, jak to znamená. Nohy obažte. Ne, nohy, hlavu. Pod zadkem, no tak vykáhneme. Ne. Jedna, Jako mravenečce, dobře se vedete. Už se neviděla takhle vázat, to se jí Dejchá, dejchá, jo. Kam zmizel ten klacek? Mohu vypát. Tak to je výborný, ale nevypadá to, že by krvácela o něco víc. To vypadá, že dopadne. Co s těma ránama? Rychle sežeňte nějaký od 20, odvážně to čelo, ať nám tady nekrvácí a dejte jí něčeho napít, má šok. Namož si. Tady. Výborně. Ještě je tady obyvatel, hej. Tady máte obyvatel, odvažně. To je soukromá lékárnička. Jo? Nebo ještě to se vyvrátí. Nebo někdo je vybavený z vás. Já mám taky, ale nechci nachodit. A jestli má ránu tamhle, tak ji taky zkuste vydezinfikovat, ať se jí do toho něco nedostane. Nemocnice už nejsou. Ještě nezamazují tohle. Tady Udusíš. Česky namalovaná. Dělala, doděl. Dezinfekci, sakra! My nemáme! Vati. Jo, a je naše. Tím se šetří, dezinfekce je málo. Teď je to dobrý. Tak jako, Dejte jí trochu na vycenci na pět. Chceš šmrkat? Jo. A nebo nekýve. Ne, takhle ne, zvedněte jí hlavu. Tak jo, super, hele, tak už jsou ošetřený, teď je tady necháme přes noc. Výborně jste to zvládli, musím vám za to